To byl nový klip skupiny Menhir a teď už tu můžu přivítat naše další hosty, kterými jsou úžasné české rockové osobnosti. Zpěvačka Jana Uriel, Kratochvílová, hráč na bicí nástroje Jiří Hrubeš a s nimi přijel Pavel Trnavský. Přátelé, jsme moc rádi, že vás tu máme. Strašně jsme rádi a představujeme na vám všem nové hudební chirurgy 21. století. Protože hudba je nová medicína 21. století a my jsme tady proto. Já bych s tím absolutně souhlasil, ale teď první otázka, vážení přátelé. Vrabci na střechách si cvrdlikají, že jste se vy přestěhovali natrvalo z Británie sem do České republiky. Co je na tom pravdy? No tak Pavel byli na Veneši, já na Sýriu a Jirka na Marzu. Výborně. Jak se s tím srovnáte? Určitě. Takže jsme se dostavili osobně. Viva music of the 21st century! Medicine! A udělali jsme tady teda 3 CDčka v rámci právě teda ty mediciny nový kultury, protože naše muzika nejenom jako, že vás nabije energii, ale taky srovná vibrace, srovná zóny a vylečí všechno, co máte špatný. Kdo se podílal na nový muzice? Pavle, máš tam taky třeba prostě kromě tady Jirky? No. Tak povídej. Jsme tak, Pavel tam má písničku, teda když tak po těch letech, se nám konečně skontaktoval z těch planet různých. Ano. Tak jsme si říkali, že bychom mohli zkusit. Chvilku trvá, víš. Jo, to trvalo pár let. Jestli to se hraje, jasně. I když jsou to světelný leta. Nejlepší byly ty černý díry. Protože těma černýma dírama. To není tady. Nebo tohle. No nicméně připravujeme no prakticky. Nový project, nový. A tady já se budu podílit. A tady máš písničku. Takže celou desku velkou. Tohle ty 3 CDčka jsou předskokaně na troje album, který se jmenuje Three Angels, který bude na 3 díly a každý ten díl bude mít 33 songů. Prostě to funguje, protože my to děláme jako vědu. Nejenom jako muziku pro zábavu a pro radost, ale taky jako vědu, aby to uzdravilo nás všecky, vás všecky a aby nás to proměnilo. Nevím, jestli chcete proměnit, ale tak to nevadí, bude nás to proměnit. A to je to o těch energií. Je to prostě o těch energií, ano. Až později, Jani, Jirko a Pavle, já teď na chvilku přeruším naše povídání, my se tu uvidíme v dnešním dílu ještě dvakrát a teď pojďme za dalším soutěžním klipem. Jana Uriel Kratochvílová, Jirka Hrubeš a Pavel Trnavský jsou ještě stále našimi milými, váženými hosty. Někde jsem se doslechl, že vy budete točit, nebo o vás bude natočen i film. Jak to je? Ano, bude celovečerní film, který bude se jmenovat True Illuminati K, nebude Praví Illuminati. A bude to prakticky průřez naší činnosti, kdy jsme prostě fungovali jako opravdu jako ilumináty v Anglii a v Evropě a jako tvrdý hardcore a metal. A potom prakticky jsme iluminátinovali do iluminátiky tady do České republiky, aby jsme to trošku zmírnili. A teďka je to zase na přelomu se to prolnout. A takže prakticky bude to sestříhaný, částečně to bude sestříhaný ze všech těch největších koncertů, co jsme hráli a z takových, který jsme ještě někde ani neodvysílali, protože jsou příliš šokující. A jinak se to bude dělat v Anglii, Stonehenge a v Portugalsku. Máte daný téma? Mimozemšťani a my, že jo? Protože my jsme mimozemšťani a v podstatě lidi jsou taky mimozemšťani. Dneska se řečí, že DNA, většina množství genů, který oni říkají, že jsou junk, že jsou k ničemu, což je asi 90%, jsou prakticky mimozemský. Akorát je máme vypnutý. Tak bacha na to, aby se nám nezapnuli ty mimozemský geny. Protože těch je 90%. No ale díky tomu, že mám tady ty dva mistry bubeníky a dva skladatele, já jim říkal prostě novodobý Mozart a novodobý Beethoven. Takže já prostě mám obrovský luxus pracovat s obrovským materiálem. Novodobý Mozart, novodobý Beethoven. Ano, ano. A prostě to album, budeme tam taky kódovat věci na přeprogramování DNA. Samozřejmě nikoho nebudeme nutit, protože to bude udělané tak, že se libovolně buď tomu otevřete, nebo ne. A kde ten film budeme moc vidět, až bude hotový? No, bude to taky třeba jako normálně do kin? No to bychom rádi, samozřejmě potom nějakým dílem, že jo? A taky prostě už existuje technika. Nejraději bychom zatím, máme teda jako direktory nebo direktorka,
Ale protože už existuje technika, která vás dělá rovnoprávnou s těma hollywoodskýma, třeba, nevím, jestli víte o tom, mladým klukovi, co udělal film na úrovni Hollywoodu a to měl jenom takovou jednu mašinku a udělal to po svým a prostě bylo to technologicky na úrovni Hollywoodu. Vím, o čem mluvíš, to je počítačový děl, ano. Čili prakticky tohle bychom chtěli použít, protože kluci jsou počítačoví mistři, takže oni to všechno umějí. Hmm. A my se teda rozhodně technologie nebojíme, naopak ji zveme k nám a chceme ji použít, protože to je znak nový doby. A když se to propojí s tím jejich mistrovstvím skladatelským, tak prostě opravdu můžeme dělat zázrak. No a teď pojďme k další muzice. Tak co tam máme dál, Roberte? Dál tam máme. Máme za sebou vítězný klip minulého dílu. Dnes naposled tu máme ve studiu Janu Uriel Kratochvílovou, Jirku Hrubeše a Pavla Trnavského. Ještě jednou vás vítáme v týdnu paráně. Blíží se nám, vážení přátelé, festivalová sezona. Tak, ty jsou tu za chvilku. Ty jsou tu za chvilku, to je pravda. Tak jak to bude vypadat letos s vašima koncertama tady u nás v České republice? No, vím, že hrajete na Marzu, že hrajete na Venuši, to je jasný, tam toho máte spousty, jsou to všechno velikánský turné, zabezpečení technikou, světlama, ale jak tady u nás? Vykopali naše pódium. Bude motorkový festival, kde budeme v květnu, a potom pár festivalů, přesně ty, co všichni jezdějí, tak to budeme taky. Ty velký festivaly. Ty všechny velký, jasně, jo. To je krásné. No a jinak teda, co teda se pokusíme na ten festival udělat, protože Pavel si v Portugalsku koupil 3D printer, jestli vidět, 3D menzuální tiskárnu a pokusí se vytisknout bubny. Jo. Jinak teda Jirka už se nešlo o vytisknutí kytary, ale už ho to nebaví, takže se to možný si vytisknul bubny. Napukovací bubny. Já si vytisknu brátky. Budete jezdit pod názvem Jana Uriel Kratochvílová et Illuminatica, nebo jenom Illuminatica? A je to my jsme rádi jezdili jenom Illuminatica. No my jsme rádi jenom Illuminatica. Ale někdo to úplně nechápe. Někdo tomu šefovat musí. Jako, ne, já to definitivně našefuju. Moje jméno. Ne, je to definitivně teda prostě Illuminati. Ona se teďko jmenuje JK Ultra. JK Ultra. A já jsem se přejmenovala na JK Ultra. Ano. Co to znamená, to si zjistěte, protože to je mega, ale to vám nebudu prostě. Budou na pódiu v objevící soupravy? Jako teďko v současném době. No ty vytěšili z ty 3D. Tak vidíš to mi nezvěděl. Takže plánuje se to. Tady hlavně je, aby se domluvili, protože teďko 30. výročí Hevalu. Ano. To je Janina kapela. Ano. Pavlova kapela, Pavla Trnavského. Ano, to vím. Že by se udělala nějaká reunion. Nějaká show. Franta Kotva to už nestihne, bohužel. No. Bohužel. Kotva je jedině z nebe. Ale Juračka tu je, že? No samozřejmě, právě proto spěcháme na to. No jasně. Ještě jednu otázku. A je pravda, že se mě fanoušci furt ptají na tvý písničky, ale pořád. Já už jsem z toho zmatená, možná bychom to měli udělat. A já bych navázal, ještě k té vaší nové desce. Jak jsme se tady o ní bavili v prvním vstupu. Tak to bude vlastně písňová tvorba, anebo to bude ultra metal. No podívejte se, to bude velice já jako mozaika. Že to bude taková fusion, že to bude kombinace těch těž. Přesně, no. Myslím, že všichni tři máme takovou influence, jako, že když se to dá dohromady, máme pocit, že by z toho mohlo něco jako zajímavého. Odečilo trochu a spojovací článek vlastně hlas. Ne, odečilo trochu, to nejlepší ze všeho. To byla ta hladí důvod, proč nás to fascinuje. Když jsme se sešli dohromady, a protože Pavel byl hodně hozený do klasiky a dělal symfonický orchestr nějakou dobu, prostě symfony, a Jirka dělal ve svém projektu Elysius nádherný na zvukový tóny, který mě doslova vyléčily z chřipky asi za den. Jo, proto jsem tady. No a prostě do toho ještě budeme používat tři jazyky. Anglický, český a Illyrian, neboli Angelic. Tak krásně. Andělská řeč. No. Andělská řeč. Vážení a milí přátelé, my vám velmi děkujeme, že jste za námi přijeli do dnešního dílu TV Rock Parády. Máme tady pro vás nějaký dárečky. Znamená, že pánové dostanou takhle džbánek od našich kamarádů ze Svijan. Je to báječný nejlepší pivo teď v republice. Ano, to je dvoulitrový. A Jani, pro tebe nemáme punčocháče, pro tebe máme od Svijan.
Kalotky a sviány, krásný. No to je výborný. A nebo takhle. Další sičku. Co je na konzervu. Počkejte, já si nasadím. Ano, to bude, ano, výborně. To budou na marzu. Lepší jsme si to nemohli představovat nakonec. Počkejte, počkejte, vydržte. Čepčo, vydržíme. Vydržte, tohle si musím připravit. Volají z marzu. Ano, z marzu. Počkejte. Pavel, jak to mám? Jak to mám? Dobrý, jsou dobrý, ty dobrý. Kalhotky, počkej. To nejsou kalhotky, to je rovky. Švěňany. To je úžasný. Člověk, ale jo. Moc krát díky za návštěvu. Ahoj, Jani. Ahoj. Ahoj. Ahoj, Jirko. Ať se vám daří a rádi vás zase někdy uvidíme. Těšíme se. Čau. Díky moc, papa. Jirka Hrbeš, Jana Kratochvílová, Pavel Trnavský. Jo.